Ja som Diana Maláriková, pracujem na první lékařské klinice hematologie vo Všeobecné fakultní nemocnici v Praze na Karlovom náměstí a řeknu vám něco jednak o lymfomu, jednak něco nové stran nových léčebných možností a nový léky v roce 2023. Tak, lymfom vzniká z lymfocytu. Je to vlastně nádorové onemocnění, které vzniká už ze zralých lymfocytů. Tady máme pouze naznačenou hematopoézu, to znamená proces vzniku krvinek v kostní dřeně. Vidíme, že kmeňové buňky, máme tady různé prekurzory pro všechny různé typy krvinek, od červených destiček až po bílé krvinky. A tady máme zvlášť prekurzory pre lymfoidní buňky, z kterých pak vznikají B a T lymfocyty. Tenhle ten vývoj probíhá jednak v kostní dřeně, pak se část vývoje nebo dozrávání těch krvinek přesouvá do bezlíku ve smyslu T lymfocytů a B lymfocyty, pak to finální setkávání s různýma bakteriemi, patogénama, špatnýma buňkama probíhá v lymfatické uzlině. To znamená, že toto jsou takové ty hlavní lymfatické orgány, které jsou u pacientů s lymfomy postiženy nejčastěji. Kromě toho ale můžeme mít, a často i máme, spoustu lymfatické tkáně v jakémkoliv téměř jiném orgánu. Velice spoustu lymfocytů se nachází například v střeve, v žaludku, eventuálně v ováriích u žen a tak dále. Tak, co se týká příznaků, když pacient onemocnění s lymfomem mohou být úplně bezpříznakoví, mohou mít příznaky, které prostě vznikají v důsledku zvětšování těch uzlin, či už prostě zvětšené uzlinky, které vidíme, které můžeme nahmatat, eventuálně zvětšené uzlinky někde, či už v hrudníku nebo v břiche, které vlastně nevidíme, nehmatáme, ale mohou dělat různé problémy, obtíže, útlaky, bolesti břicha, dušnost nebo tak. To znamená, to jsou takové ty specifické příznaky v závislosti na poloze. Pak to jsou takové celkové příznaky, které vycházejí z toho, že vlastně lymfomy jsou imunitní, nebo lymfocyty jsou imunitně aktivní buňky, takže například ty příznaky mohou připomínat řadu infekcí. Únava, slabost, znížená chuť do jídla, hubnutí, zvýšené teploty, pocení a tak ďalej. U některých typů lymfomů se může například objevit i svědění kůže nebo nějaká vyrážka, eventuálně bolestivost v postižených uzlinách po požití alkoholu. Tak máme spoustu typů lymfomů. Jedna skupina jsou Hodgkinové lymfomy, což je asi 15%, které jsou tak nějak známější kvůli tomu názvu. A pak je obrovská skupina, která tvoří většinu, což jsou non-Hodgkinské lymfomy. Ty non-Hodgkinské lymfomy, jak jsem tam na začátku zmiňovala, vznik těch lymfocytů, vznik těch krvinek, tak máme B a T lymfocyty, takže máme podle toho, z jaké buňky vznikají i B i T lymfomy. B lymfomy tvoří asi 85% těch non-Hodgkinských lymfomů, takže většinu, a takovou tu menší část tvoří T lymfomy. Pak ty lymfomy ještě můžeme dělit podle toho, jak moc jsou nebo nejsou agresivní, jak rychle se ty buňky dělí na agresivnější podtypy a takzvané indolentní, nebo občas vidíte ve zprávách low grade, nebo prostě méně agresivní lymfomy. Nejčastějším podtypem těch agresivních lymfomů je například difuzní velkobuněčný lymfom, pak tam patří například ještě Burkittův lymfom nebo lymfom z buněk pláště, eventuálně primární mediastinální lymfom. Z těch indolentních lymfomů je nejčastější folikulární lymfom, pak například lymfom z marginální zóny, který občas podle toho, kde se nachází, může být označován i různými názvami, například jako splenický nebo lymfom malého žaludku a pak například malobuněčný lymfom. Stran těch T lymfomů ty mohou být systémové nebo kožné a nejčastějšími podtypy je periferní T lymfom, který se pak dělí na spoustu dalších typů.
anaplastický veľkobuněčný lymfom, angioimunoblastický lymfom a spoustu ďalších. Stejně tak v těch B lymfomech máme veľa dalších podtypů. Tady máme tak nějak ukázkové zastoupení, kdyby jsme měli prostě všetkých pacientů s lymfomem, tak většina z nich budou pacienti s difuzním veľkobuněčným lymfomem, eventuálně s folikulárním lymfomem alebo chronickou lymfocytární leukémií a pak ty ostatní jsou zastoupeny v menších počtech. Často dostávám otázku od pacientů, že proč prostě já mám lymfom, jak ten lymfom vzniknul, proč zrovna u mě. To proč a jak ten lymfom vzniká parciálně víme, parciálně nevíme. Ten lymfocyt po tom, co v té kostní zdřeně dozraje, pak přechází ještě celou radou vývoje k tomu, aby byl opravdu zralý a vykonával tu svoji normální práci, což je boj proti patogenům. V průběhu tohoto procesu tam dochází k spoustě dějů i na úrovni nukleových kyselin, protože tím, jak se ty nezralé lymfocyty potkávají s různýma, třeba s bakteriemi nebo buňkami napadenými virem a tak ďalej, tak dochází k špecializaci, k tomu, aby ten jeden lymfocyt bojoval proti tomu konkrétnímu typu, či už špatné buňky, špatné bakterie nebo prostě něčeho. A pak vytvoril eventuálně protilátku, alebo vytvoril buňku, která si pamatuje, že jsme se s tímto už někdy potkali. A v průběhu tohoto dochází k celé řadě různých zoskupení, přeskupení na úrovni nukleových kyselin, DNA, což je vlastně proces, který může skončit i docela špatně, že dostane nějaká část té nukleové kyseliny, která by měla zabezpečovat tvorbu těch protilátek, to znamená, že je hodně aktivní do blízkosti nějakého genu, který například má za úkol regulovat dělení buněk nebo to, jak buňky umírají a tím pádem ty buňky se stávají rezistentními na nějaké okolní signály o tom, že prostě bychom teďko dělit neměli, prostě už nás je spousta, nebo už bychom měli umřít, nebo prostě jsme špatné. Takovéhle chyby docházejí relativně často u každého člověka, nicméně pak máme například imunitní systém, zdravé buňky, které by tu špatnou buňku měly rozpoznat a zničit ji. Což se prostě bohužel nikdy nepovede a pak tato špatná buňka, pokud získá nějaké vlastnosti, které jí dávají větší schopnost se dělit nebo přežívat, tak pak se může namnožit a vytvořit klon, kterého pak vzniká lymfom. Tak, potom, co vlastně zjistíme z nějakého důvodu, že se něco děje špatně, tak musí proběhnout diagnostika. Nejdříve teda probíhá takzvaná bioptická verifikace nebo histologie. Utvorí se nám nějaká prostě uzlinka, která vypadá špatně, tak nám ji prostě nejdřív vemou, aby jsme věděli, že proč je špatná, co se tam přesně nachází. Je to důležité jednak kvůli tomu, aby jsme věděli, jestli prostě ten lymfom tam je nebo není a pak jaký podtyp toho lymfomu je. Následně následuje zdlouhavý proces zjišťování, kde všude se ten lymfom nachází, který spočívá například v CT diagnostice nebo PET-CT, eventuálně ultrazvuku, rentgenu, podle toho, o jaký typ lymfomu se jedná. A při lymfomech, který zvyknou postihovat kostní dřeň, se dělá i odběr kostní dřeně, aby jsme pak mohli hodnotit na konci té léčby odpověď, jestli je to tak, jak bychom prostě chtěli, jestli jsme ten lymfom vyléčili. Co se týče té léčby, tak v zásadě nějaká cílenější lymfomová léčba probíhá asi od 50. let minulého století, kdy to v zásadě byla radioterapie nejdřív, pak okolo 70-60 let se k tomu připojila chemoterapie, kde vlastně ten Hodgkinův lymfom začal být léčený režimem ABVD a ty non-Hodgkinské lymfomy CHOPem. Oba dva tyto režimy se používají dodnes. Kromě toho pak 70. 80. léta začala probíhat transplantace kostní dřeně,
Co se týče transplantace kostní dřeně, tak máme dva různé typy. Jednak dárcem je ten samý pacient, což například probíhá obvykle u lymfomu, a pak, když máme například transplantaci od dárce, což probíhá častěji u leukémii, eventuálně u nějakých extrémně agresivních onemocnění. Nejdříve se vlastně ty buňky té kostní dřeně nazbírají, či už od toho dárce nebo od toho samotného pacienta, pak se zamraží, pak vlastně proběhne příprava k té transplantaci, což nejčastěji spočívá v nějaké velice intenzivní chemoterapii, eventuálně chemoterapii a radioterapii, a pak se ty zamražené buňky z kostní dřeně vrátí. Pokud je tím dárcem ten samotný pacient, tak ta kostní dřeň v čase toho sběru by měla být čistá, neměla by tam být přímě z těch nádorových buněk. A vlastně tou hlavnou léčebnou modalitou té transplantace je ta samotná silná chemoterapie a ty zmražené kmeňové buňky se tam vracají z důvodu toho, aby se zabezpečila obnova té kostní dřeně, která by tou intenzivní léčbou mohla být zničena. Pokud říkáme o alogenní transplantaci, pokud tím dárcem je opravdu nějaký jiný cizí dárce nebo rodinný příslušník, tak tou léčebnou modalitou hlavnou jsou pak ty dárcovské buňky, které by měly zabíjet ty lymfomové buňky. Pak v 90. letech pak a v novém století docházelo k velikému rozvoju výzkumu genetické informace lymfomu, lepší znalost nádorové buňky, lepší znalost těch procesů, které probíhají v lymfomu, a tím pádem se kromě té standardní chemoterapie, radioterapie začala rozvíjet i nějaká nová cílená léčba. Máme několik různých modalit té cílené léčby, jednak jsou to takzvané malé molekuly, což se obvykle jsou látky, které cílí proti nějakému procesu, který probíhá v té špatné buňce, nějakému prostě metabolickému děju nebo nějakému regulátoru právě toho buněčného dělení nebo toho, že ta buňka neumírá. Máme různé prostě bílkoviny, proteiny, mechanismy, enzymy v té buňce, které můžeme cíleně ničiť, atakovat těmi novými malými molekulami. Teda výhodou té standardní chemoterapii mohou být to, že jsou mnohem méně toxické ve smyslu toho, že nepůsobí na všechny buňky, ale pouze na těch, ve kterých ten proces se děje. Často jsou to i prostě léky a ne kapačky, což může mít velikou výhodu v celkovém komfortu, kvalitě života a tak dále. Pak přišla éra tzv. Monoklonálních protilátek, což jsou zase, je to biologická léčba, která je cílená proti znaku, který se nachází na povrchu té lymfomové buňky. Nemáme pouze jeden znak, těch znaků tam je spousta a postupně se vytvářejí nové a nové protilátky proti těm jednotlivým znakům. Tyhle protilátky pak přímo a cíleně ničí ty lymfomové buňky a nepůsobí na žádnou buňku, která ten znak nemá. Nicméně tím, že ty lymfomy vycházejí z těch lymfocytů, tak obvykle i ta část lymfocytů ty znaky na povrchu má, takže kromě těch nádorových buněk my zničíme i nějakou prostě část imunity, která je zodpovědná, prostě, která je cílená ten typem buňky, která na tom svém povrchu ten znak má. Z tohoto důvodu například bylo důležité protilátka proti znaku CD20, který se nachází na povrchu B lymfocytů, která vlastně cíleně zabíjí všechny ty lymfomy, které vycházejí z B lymfocytů a zachovaly si ten znak na povrchu a přinesl vlastně revoluci, docela velkou v té nové ére léčby lymfomů. Tak, jak jsem zmiňovala, tak ty monoklonální protilátky se naváží na ten znak na povrchu a pak se ta buňka cíleně zničí. Byla pak otázka, jestli můžeme tohleto ještě nějakým způsobem vylepšit, protože tohleto monoklonální protilátky už existují nějakou dobu.
takže sa delali rôzne pokusy vedecké a vznikli napríklad tzv. Antibody drug conjugáty, což je vlastne protilátka cílená zase proti tomu danému znaku, na ktorou je ale navázaná nejaká chemoterapie, niečo, co proste tú bunku zabíjí. Tá monoklonální protilátka spôsobí, že sa to léčivo dostane pouze do těch špatných buněk, do těch nádorových, do těch, které mají na svém povrchu ten znak a zabije ty buňky, protože tam se vytvorí obrovská koncentrace té například chemoterapie. Když to normální zdravé buňky, které na svém povrchu ten znak, proti kterému ta protilátka je cílená, nemají, tak budou normálně žít dál, protože ta toxická látka, ta chemoterapie navázaná na tu protilátku se tam vůbec nedostane. Čím napríklad zvyšujeme mnohonásobne koncentrácii tých chemoterapeutik v lymfonových buňkách a téměř nic nedostane proste do buněk celého tela, což napríklad môžeme pak použiť mnohem nižší dávky, což znižuje toxicitu a zároveň zvyšuje efektivitu té léčby. Výhody tohoto procesu sú, že jednak to presné doručení léčiva do nádorové buňky. Teďko nově tyhle prostě mohou i změnit léčbu některých typů lymfomů v první linii. Mohou být využitelné například u relapsů těch lymfomů, nicméně mají pak i špecifické nežádoucí účinky. Dalším podtypem je něco, co mu říkáme bispecifická protilátka. Zase jedná se o imunitní molekulu, protilátku, která má cílit na ten lymfomovou buňku. Nicméně kromě toho jednoho konce, tam má ještě i druhý konec. A tím druhým koncem aktivuje ty normální lymfocyty, ty normální krvinky, které by normálně měly ty špatné buňky ničiť. Nicméně, jak jsem už zmiňovala na začátku, pri vzniku toho lymfomu to nefunguje. Tato bispecifická protilátka teda jedným koncem naváže na tu buňku lymfomu a pak druhým koncem aktivuje ty ostatní zdravé lymfocyty k tomu, aby pomáhali ničiť ty lymfomové buňky. Tak, pardon. To znamená, že tohleto je v zásade tá bispecifická protilátka s dvoma koncami, nádorová buňka. Ona tam pritiahne spoustu napríklad cytotoxických T lymfocytů, ktoré sú zodpovedné za pak usmrcování těch nádorových buněk. Výhodou je to, že to přímo ničí pouze lymfonové buňky, aktivuje to ten imunitní systém toho daného jedince, nějakým způsobem ochucuje, dělá ten lymfom zajímavějším pro ty naše vlastní imunitní buňky. S tými ostatnými buňkami v těle se absolutně nic neděje, protože prostě nemají na sobě tenhle ten znak, proti kterému ty zdravé bílé krvinky, zdravé lymfocyty mohou bojovat. Nicméně nevýhodou těch bispecifických protilátek může být, že je to trošku vyšší cena této léčby a mají to špecifické nežádoucí účinky. Všechno, co je spojené s nějakou imunitní léčbou, s nějakou prostě cílenou biologickou léčbou, která má za úkol využívat vlastní imunitní systém a nějakým způsobem ho aktivovat, tak je to spojené s určitými rizikami a to je, že se ta aktivace udělá až příliš velká. Což jsou právě ty špecifické nežádoucí účinky. Ten pacient po aplikaci té protilátky je pak ohrožen, zejména prostě na začátku toho podávání, zvýšenou teplotou, až horečkou, sníženým krevním tlakem, hypotenzí. Některé ty bispecifické protilátky vyžadují hospitalizace, některé vyžadují dokonce monitorace na nějakých prostě monitorovaných lůžkách, protože ty imunitní reakce z předchozích zkušeností ze studií byly prostě tak velké, že mohly být i celkem závažné. Nicméně obvykle tyhle nežádoucí účinky jsou pouze na začátku podávání. Lékaři tak nějak to umějí zvládat, vědí, co mohou nemusí čekat a v průběhu toho kritického období toho pacienta
odsledují, když se něco takovéhle vyskytne, tak tu imunitní reakci eventuálně trošku slumí i za cenu eventuálně malinko nižší efektivity a v zásadě to opakované podávání je už pak obvykle spojené s čím dál tím menší nebo žádnou reakcí. A pak další takovou imunoterapii novou patří CAR T-cell léčba. CAR T-cell léčba vlastně spočívá v tom, že se pacientovi odoberou vlastné T lymfocyty, to T-čko v tom názvu, pošlou se někam do laboratoře a v té laboratoře ty lymfocyty preškolíme. Preškolíme ich na to, aby prostě cílili ty svoje odpovědi, aby se aktivovali proti těm nádorovým buňkám. Zase proti nějakým znakům, které se nacházejí na nádorových buňkách. To znamená, že nejdříve se ty lymfocyty odoberou z pacienta, musí to být tělu vlastní, aby to prostě nebojovalo proti všetkým buňkám v těle. Pak se pošlou do toho laboratoře, tam se vyškolí. Pak se tyhle vyškolené, které jsou hezky cílené proti těm lymfovým buňkám, pomnoží a potom pomnožení se zase vrátí pacientovi. A pak se sleduje už to, jak bojují proti tomu lymfomu. Tenhle proces nicméně trvá nějakou dobu a v průběhu toho ten pacient vlastně musí čekat na to, až tohleto prostě proběhne. Výhodou zase tej CAR T léčby je, že jsou to zase tělovlastní buňky, je to aktivace toho imunitního systému, není to žádná toxická chemoterapie. Oni přímo pak ničí, požírají ty lymfomové buňky. Jsou to pacientové vlastní krvinky, které jsou ale nějakým způsobem naučené, vyzbrojené, aby bojovali cíleně proti tomu lymfomu. Zase nežádoucí věci, delší doba výroby, treba prostě čekat minimálně měsíc nebo 6 týdnů, vyšší cena a pak zase špecifické nežádoucí účinky. Obdobné jako pri těch bispecifických protilátkách, ta reakce může být až moc velká, moc intenzivní a to tělo prostě se může chovat, jak kdyby prostě procházelo nějakým extrémně těžkým infektem nebo prostě nějakou extrémně těžkou alergickou reakcí. A u té CAR T-cell léčby není úplně atypické ani to, že ten syndrom imunitní odpovědi částečně může na prechodnou dobu, obvykle několik hodin až dnů, trošku i pozměnit mentální funkčnost toho pacienta. To znamená, že se mohou objevit nějaké problémy s vyslovováním slov, s pamatováním si slov, s počítáním a tak dále. Zase, tato léčba probíhá pak za hospitalizace, která trvá několik dnů až týdnů, podle toho, jak to probíhá. Ta infuze je pouze jedna a potom, když se preklene toto kritické období, když se mohou objevit ty nežádoucí účinky, tak je pacient propuštěn domů a pak už se pouze sleduje, kolik těch vystrojených, vyškolených T lymfocytů má stále pacient v krvi a jak bojují proti tomu lymfomu. Tak, stran nějakých novinek v roce 2023. V minulých rokoch probíhala spousta klinických studií, část z nich byla právě zaměřena na ty nové posilovače imunitního systému, na tu imunoterapii a postupně se tyhle léčebné možnosti přesouvají z klinických studií do praxe. Zaraďují se do prostě léčby prvního, druhého, třetího nebo jakéhokoliv relapsu podle typu onemocnění, podle typu přípravku. Postupně se tyhle novější přípravky posouvají do dřívějších linií léčby, to znamená, že předtím, když byly určené v rámci nějakých klinických studií pouze pro pacienty, u kterých už jsme vyzkoušeli několik různých typů chemoterapií, transplantací kostní dřeně, to nemoc se pořád vracela, nebo to prostě nefungovalo, tak pak byli kandidát na tyhle úplně novinky, tak teďko už eventuálně to podle typu zase lymfomu, podle typu preparátu pacienti mohou dostat mnohem dřív, například při prvním nebo druhém relapsu. A pak zase stále vznikají nové a nové preparáty, nové a nové cílené molekuly, eventuálně různé kombinace protilátek s chemoterapií, bispecifických protilátek s chemoterapií, těch chemoterapií navázaných na protilátku, jednak v klinických studiích a jednak se postupně zavádějí do praxe.
Tak ja by som chcela veľmi pekne poďakovať za pozvání, vám za pozornosť a teším sa na dotazy nejaké budú.